příjemné chvíle u televize, internetové televize Cesty k sobě. Vám všem, milí diváci. A jsem rád, že mezi námi můžu přivítat dva milé hosty, paní Smíškovou a pana Jana Whitea, dal by se říct autora australských květových esencí. Vítejte. Děkujeme. I would like to welcome on our internet TV, Elia TV, our two guests, Jan White and Martina Smíšková. You are welcome. Vítejte. Když se nám Čechům řekne Austrálie a léčení, tak se nám vybaví krokodil Dandy. If we hear in Czech Republic the Australia theme, it comes to our mind crocodile Dandy. Ne, máme spojené ty čáry a kouzla s aboriginejci. We connect all the healings which coming from Australia with aboriginals. Jak on se dostal k těm květovým esencím? Can you tell us about you? How did you come to work with the flower essences? We have a long family tradition as herbalists in Australia. It goes back 5 generations. My máme dlouhou tradici, my pracujeme už jako rodina s esencemi 5 generací. My great-great-grandmother came from Europe to work on the gold fields as a herbalist, and my grandmother and great-grandmother were the first white people who looked at medicinal properties of Australian plants. Moje babička pracovala s esencemi v dolech a moje prababička patřila mezi první bílé obyvatele Austrálie, které začali pracovat s esencemi tam. My father was the black sheep of the family because he was a pharmacist, but he was also a herbalist, and I grew up living next door to my grandma near the bush, and she would point out all the plants and their healing qualities. So I grew up with that knowledge, and I've been working as a naturopath for nearly 40 years and doing the bush essences for 30 years. Můj otec, tomu říkáme trochu jako černá ovce rodiny, protože pracoval ve farmacii. A já jsem vyrůstal hodně s babičkou, když jsem byl malý, a ona mě hodně ukazovala a seznamovala mě s rostlinami, které rostou kolem. A já pracuji přes 40 let už s esencemi. So I've been looking more at the emotional and the spiritual qualities of the plants, where my family have been looking more at the physical properties of the plants. Já se hlavně zabývám emočními a spirituálními vlastnostmi, kvalitami esencí. A moji rodiče pracovali hodně na fyzických projevech, fyzických účincích. So sometimes we've been able to get information from the Aborigines through the legend, but there was an oral tradition. They never wrote anything down, and when the white people came, influenza, smallpox wiped out the Aboriginal population. Já jsem dostával některé zprávy o esencích z legend aboriginců, a když přišli bílí obyvatelé, tak byly některé záznamy, které jsme převzali. But when the Aborigines were sick, the white settlers in their diaries knows they would pick flowers, put it in water and then drink the water. Když aboriginci byli nemocní, tak používali ty esence tak, že se sbírali květiny, dali je do vody a pak tu vodu pili, což využívali ty léčebné účinky těch květů. Já bych jenom divákům, kteří se dosud s australskými květovými esencemi nesetkali, rád řekl, že oni už nějaký čas v Česku jsou. Já osobně jsem si je prověřil a mnoho lidí a ty účinky jsou téměř zázračné. Jak může vlastně, jaký je rozdíl mezi stávajícími třeba mezi Bachovými esencemi nebo dalšími esencemi, které jsou na trhu a těmi květovými esencemi? From my experience, I would like to say that I know the essence for few years because they are already here in Czech Republic few years, and I have tried them and they have very strong healing qualities. And could you tell us what's the differences between the Bach essences and your flower essences from Australia? Sure. You know, Bach died over 80 years ago, and society was very different then. There wasn't any nuclear energy, it wasn't the electromagnetic energy, it wasn't the levels of autism, learning problems in the schools. So
as society changes, essences come down which meet those needs. A vlastně Eduard Bach zemřel, už je to přes 80 let, a v té době společnost čelila úplně jiným potížím a problémům. Vlastně v této době my musíme čelit velmi silnému elektromagnetickému záření a potom jiným změnám, které procházejí tady na Zemi. For example, we have one of the flowers called mulamula, and we donated the mulamula, which is in a combination called electro, to Green Cross. Green Cross was an environmental organisation, and they were trying to reduce the radiation levels of the children in Belarus after Chernobyl. And they found that of all the techniques, all the methods, this cleared 43% of the radiation in just 2 weeks. The next best treatment they ever came across was only 20%. And this was all by cardiologists, neurologists, endocrinologists. Elektromagnetické záření a další záření se výborně řeší právě esencí mulamula. A my jsme darovali Zelenému kříži právě tuto esenci po havárii v Bělorusku, po havárii jaderné elektrárny, a byla velmi dobrá úspěšnost při léčení hlavně dětí, snížení té radioaktivity v těle, což dosáhla až 40% během 2 týdnů, a u jiných léčebných prostředků to bylo o 20%, co zkoušeli vlastně dělat tento průzkum. Also, just in Australia, we have the highest number of flowering plants in the world. Have the first flowering plants there. There's a very strong energy in the earth, which is like you mentioned, that strong energy. It doesn't have a very big population. The area is physically and psychically quite pure, and that energy comes out in the flowers. A co se týká energie v Austrálii, tak ta energie je hodně silná. A je to z několika důvodů, že tento kontinent je nejméně znečištění jak po stránce metafyzické, tak i po té vlastně znečištění životního prostředí. A řekl bych, že je tam nejvíce kvetoucích rostlin na světě v Austrálii. Kdybych to z praktického, takovou základní vlastně tou léčebnou sadu tvoří 68? 69. 69. Ano, já pořád na to jágra. Ja. Či 69... So this is altogether now 69 essences with healing qualities. Ja. Či to je takový základ, že? A pak máte, jsem si všiml, nadstavby, nějaké esence třeba protistresové, speciální, ne? Pak jsou kombinace, které jsou vlastně vytvořené. So now Mr. Kalousek is saying that there are some combination as well done, not only the essences. Yes. For example, we have a relationship essence, and one of the remedies, the bottle brush, this card, because it helps the mother in her relationships with her children, but also the children, even if they're grown up, with their relationship with the mother as well, for example. Máme různé kombinace, například jedna z nich je kombinace vztahy, a v této kombinaci vztahy se nachází například tato esence, která se jmenuje bottle brush, a bottle brush ta dělá to, že naváže spojení a vazbu dítěte a matky. And there's also a remedy for the men if they've got children to help their relationship with their children, and for the children with their relationship with the father, for example. That's in the relationship one as well. A je jedna esence, která také je pro muže, navázání vztahu s dětmi, a ta se jmenuje Red Helmet Orchid a je právě v té kombinaci vztahy. Red Helmet Orchid. And you know, I think that there's a lot of qualities that are not addressed by the bark, which in the bush there's the flower boab, and it looks at those family patterns which get passed down generation to generation. So sometimes the children will create similar relationships to what their parents have. Existuje třeba esence v australských boab, která není v Bachových esencích, a ta vlastně dělá to, že odstraňuje ty negativní vzorce, které si přenáší generace z generace na generaci. Děti, které převezmou od rodičů, prarodičů, tak tyto vazby krásně čistí. And when the Aboriginal women in that area, in the very northwest of Australia, were pregnant, when they go into labour,
someone would give them the boab flowers, they would go off by themselves, dig a hole, fill it with the boab flowers, and they'd deliver the baby into that because they knew it would clear those negative patterns. A dříve aboriginci nebo ženy, když rodili, tak si vykopali jámu a tuto jámu vystlali květy toho boabu. Tak vlastně prakticky první kontakt miminka tady z naší zemí byl přes květiny a přes vyčištění těch vzorců, které by si to miminko neslo od rodičů. Vím, že třeba v Amazonii šamani, aby mohli tu rostlinu používat pro léčení, tak s ní musí navázat kontakt, povídat si s ní, zblížit se. Jak to dělá on? The healers, when they worked with the flowers, they have to tune in and make a contact first before they start using that. How you do it? I think as you work with the flowers, you get to remember, once you prescribe a flower, it stops becoming the name of a flower, you associate the personality and the qualities with it. So as you get to know them, when you're talking about someone, if they have a problem with maybe jealousy, you think straight away, oh, I know the essence which will help with that. Tak Jan to také dělá tak, že zná kvality těch kytek a podle toho, jakého potká pacienta, tak mu předepíše kytku podle toho právě, co ten pacient potřebuje. Například, když má ten a ten problém, tak vybere určitou květinu. Ale spíš otázka jako, jak si rozumí s tou květinou, než s tím pacientem. And how you tune to flowers? In making them? Když je vyrábí, myslíte, nebo přímo když je předepisuje? No třeba já, kdybych přišel k nějaké kytce, tak nevím, k čemu je dobrá. Yeah, when you make them. Oh, okay. A lot of the time I was getting original information in meditation, told about the plant, where to find it, what the qualities were. Tak většinu informací jsem dostával, když jsem meditoval a přišla mi přímo informace, jak se ta květina jmenuje a kde roste. Yeah. So for example, if we look at the flowers, there's a term called doctrine of signatures where the shape, the color, the location of the plant are clues to the healing quality. So pink is the love vibration. This is for people who feel guilt because they've done something, their self-esteem is down because they feel bad about it, so it helps their self-esteem. Také chci zmínit, že používám symboliku rostlin. Podíváme se, jak ten květ vypadá, jaký má tvar, jakou barvu má. Tak například tato květina je růžová, což nám symbolizuje lásku. A tato květina se používá, když má někdo pocity viny. Also, this one has a very phallic center, so this deals a lot with sexual guilt as well. And if you have sexual guilt, then you're more prone to develop problems in that reproductive genital area. A když se podíváme na ten střed té kvitky, tak nám to ukazuje, že bude řešit témata v sexuální oblasti a právě člověk, který se cítí vinný v této oblasti, víc přitahuje sexuální nemoci. Tak řeší tyto problémy, tyto potíže. And on the petals they have black dots, and it's like if you do something wrong, you get a mark against you which you carry through in your life. And again, it's the symbolism which you find in the flowers, giving the clues to the healing quality. A přesně jak ta květina vypadá, ten květ, tak nám to vypovídá, na co ten květ je. Že třeba na okvětním lístku této květiny jsou černé tečky, tak tam jsou jakoby nějaké tmavé, ošklivé pocity, právě ty pocity viny, nějaké ty tmavé místa v těle. So when I go out into the bush to make them, I don't grow any of the flowers. I prefer to find them growing in the wild because I have to have a strong life force to survive drought and flood. I'll meditate with the plant for quite a while. I'll also draw the flower to be aware of the detail of it, and then so it's a very intuitive process initially. Používám při výrobě hodně intuitivní proces, když začínám vyrábět tu esenci. Vždycky hledám květy, které rostou volně v přírodě, které mají velmi silnou životní energii a potom se na ně naladím a i vždycky tu rostlinu nakreslím, abych získal více informací. And when I started 30 years ago, when I was making the remedies, I would give them to doctors and naturopaths, acupuncturists, so they'd use them on their clinic. We did trials for 2 years to make sure the
feedback we got was verified all the intuitive information. A protože Jan dostával hodně intuitivní informace, tak chtěl zkusit ty kvality, jestli odpovídají těm informacím, které obdržel, tak vždycky dal ty vyrobené tinktury, dal praktikantům, lékařům, aby je několik vlastně let zkoušeli a ty přišli nebo zjistili, že pracují na těch stejných informacích, které on obdržel. Jako nutno dodat, že bych byl tak chytrý, ale před chvilkou jsme se bavili o tom, že tady ty esence působí vibračně, nikoli vůněma, když jsou to kytky, že jo? These essences, they work most vibrationally, not like as aromatherapy for smelling. No, there's no scent. Even though some of the flowers are aromatic, when you're making the essence, you don't get the scent. But so they're more working on the physical body, on the subtle body, on the mental, but it's not aromatic. It's not an essential oil that we're working with. It's the vibrational quality of the flower, almost like a homeopathic, but it works even deeper. Spíš bych je přirovnal k homeopatikám, že pracují na této úrovni, pracují vibračně, pracují na našich vnějších tělech. I když je vyrábím, tak samozřejmě krásně voní, ale ta tinktura konečná je bez vůně, jsou to vibrační výtažky. We put in brandy as preservative, so the remedies come in liquid form. Usually take 7 drops under your tongue on rising and retiring. So the only taste would be a little diluted brandy flavor. Přidáváme tam jako konzervant brandy a proto jediná vůně, která může být právě potom brandy, ale jinak tam žádná jiná není a užívají se vnitřně 7 kapiček většinou ráno a večer. But we do have creams and we have oral sprays and mists and we do mix them with essential oils. And you can't do that with homeopathics. With the flower essences you can combine them with essential oils as well. My vyrábíme i krémy a rozprašovače a tam přidáváme esenciální oleje, že dostávají ty sprejky krásnou vůni i krémy. To mě téměř nahrává na otázku, v kolika zemích světa se distribuují tyto australské květové esence. In how many countries do you distribute the essences? We have the essences in 40 countries. Teďko máme esence ve 40 zemích. And we have a very fast growth rate here in Czech, thanks to Martina doing a lot of work teaching and giving classes. Yeah. A tady už v České republice se popularita hodně zvyšuje a je to díky také tomu, že pořádám kurzy a učím nové praktikanty, jak je používat a jak je s nimi pracovat. Tak cesty k sobě mají zásluhu na šíření australských květových esencí. So this TV program, they have influence of usage. Yeah, it's fantastic. We're really glad. Let more Czech people know about the essences. My jsme rádi, že to můžeme tady propagovat. To je vždycky dobré propagovat něco, co funguje, co je dobré, že jo? To se potom propaguje samo. It's good to promote something that works. Pan White mluvil o tom, že spolupracuje s lékaři. A myslím, že teď byl v Německu a taky jako instruoval lékaře, jak používat tyto esence, že? You said that you are working as well or giving classes for doctors, that you went to Germany and were teaching to that public. Can you tell us more? Yes, well, the workshops are available to anyone, but in some countries the doctors are a lot more open to it. Like I was teaching in Italy, we had 140 people, and just about everyone was a naturopath, a pharmacist, doctor. We had 2 psychiatrists and pediatrician, a gynecologist. It was really good that they're open to using the essences in those countries. Samozřejmě kurzy, semináře může navštívovat kdokoliv, ale teďko jsem byl v Itálii, kde jsem měl 140 účastníků a právě skoro všichni se nacházeli v nějakých lékařském zaměření, gynekologové, potom praktikanti, psychologové a další lékaři, kteří právě pracují s těmito esencemi. And after the classes here this weekend, I'm going to Tokyo. And last year in Tokyo, I gave a talk
which was organised by a psychiatrist. She wanted me to teach about the essences for depression and dementia, schizophrenia, that so the psychiatrists there in Tokyo could, or in Japan, could work with them. Po kurzu, který budu dělat tento víkend v Praze, tak cestuji dál do Japonska, do Tokia a tam mám hodně účastníků, kteří jsou psychiatři a pracují s nimi na tématech deprese a autismus a další poruchy. And I think often a lot of the doctors are not working with them because you need sometimes a little bit more time to sit and talk to someone, find out what's happening in their life, what's happening at work, in their relationship, in their, generally in their life. And a lot of the doctors are very pressured because they don't have much time to spend talking to someone, finding out what's happening for them. Jeden důvod, proč s nimi lékaři nepracují tak často v jiných zemích, je ten, že nemají tolik času, aby věnovali tomu pacientovi, protože je to práce globální, aby zjistili, proč tuto nemoc mají, tu příčinu a právě esence pracují na těch příčinách té nemoci. Celostní medicína. Celostní medicína, přesně tak. To číslo 69 je konečné? Is the number 69 the end, the final? Well, it's usually not me being bored and thinking I've got nothing to do, I'll go and make an essence. It's more when the essence really starts to communicate and come through. So we also have a range of spiritual remedies separate to these ones, and I think with all the changes happening in the world today, that these are the ones which have been coming through more recently. Nejsem to já, kdo určuje, která esence bude vyrobena. Je to vždycky tak, že musím nejdřív dostat ze zhora zprávu, že tuto esenci můžu vyrobit a jsme na ní lidstvo připraveno, aby byla vyrobena. Teďko pracuji hodně se spirituálníma esencema, které jsou pyramidové a hodně řeší ty spirituální problémy a hlavně otázky této doby, které teďko přicházejí. There are a couple of flowers that I've got some information about, but every year it's like, no, not this year, so we'll have to wait and see. Maybe next time we're here we'll have 70 or 71. Dostal jsem už informací o některých květinách, které už by byly skoro připraveny, ale vždycky, když jsem se na ně naladil, tak mi řekli, ještě není ta správná doba, tak možná, až tady budu třeba příště, tak jich už bude 70. Ty květy jsou rovnoměrně po Austrálii nebo z nějaké části Austrálie, nebo z různých částí? Where they are growing the flowers, are they from one part of Australia or are they in different parts? Yes, it's a very large country. We have many different zones. We have alpine, we have desert, we have tropical areas, and they're coming from all areas. So they're spread widely throughout the country. So it means for the Boad one, we talked about clearing the family patterns. I have to fly 5 hours the other side of the country, then another 3 hours north, and then drive for 3 hours to get this one flower. It flowers not in spring but in the summer. So that's just to make that one flower. Jsou rozmístění a rostou po celé Austrálii a Austrálie je hodně rozmanitá. Je tam oblast pouště, horská oblast, tropická oblast a jak jsem zmiňoval třeba ten květ boab, tak já musím cestovat 5 hodin na sever, pak 3 hodiny ještě letím směrem na západ a odtamtud ještě jedu 2 hodiny autem. A to vlastně dělám, když vyrábím tu mateřskou tinkturu. And one year I did all that and it wasn't in flower, so I had to sort of come all the way back and do it again the next year with no flower. A jeden rok jsem ji chtěl vyrobit, protože jsem chtěl doplnit zásobu a tuto cestu jsem podnikl a když jsem přijel na místo, tak jsem zjistil, že boab nekvete. Tak jsem musel vyrazit příští rok. And that's the changing weather patterns. The flowers are changing their flowering times. A jak se mění doba, tak se mění někdy i přímo ta doba, kdy kvete, jak se mění klima. Tak. Naši bylinkáři, právě když chodí na bylinky, ti staří, tak měli svoje, řekl, babky, kterým řekli, kde ta bylinka roste a v kolik hodin přesně,
jestli třeba ráno před východem slunce nebo večer před západem slunce ji mají sbírat, že má největší hodnotu. Jo, jestli je to u těch esencí to samé. So our herbalists here, they always know where's the high life quality of the plant. For example, they pick up one in the early morning, then the other one in the late afternoon or evening. How is it with the bush essences? If you want a flower, working with a flower has you want it to have a very strong action, like the waratah. If someone is very depressed or suicidal, you want something's going to work very quickly, so we make that in the middle of the day. Například zmíním varatah. A varatah je na to, když někdo má deprese, kdy se cítí v úzkosti, a právě tuhle květinu dělám vždycky v poledne, kdy má největší životní kvalitu nebo tu energii. So there's if we're working with a flower that has, say, a letting go quality, we'll tend to make that one in the afternoon. A když vyrábím třeba mateřskou tinkturu, květiny, která má něco vyčistit, něco, aby odešlo, tak to vyrábím později odpoledne. And if you're dealing with change, wanting to bring in qualities, we tend to make that one in the morning. A v případě, že ta květina, ta esence řeší nějakou změnu, tak chceme přinést nějakou novou kvalitu do života, tak ji vyrábíme dopoledne, v ranních hodinách. Ještě tady ukážu varatah, tu hodně silnou esenci na deprese, je to jedna z nejúčinnějších esencí. For example, we have a rising rate of suicide, especially starting with younger women. And if you have someone who's suicidal, this is a very powerful remedy. Can in a couple of days pull them back from on that brink. And you imagine the much pain and despair that they're in if they're in that suicidal state. V Austrálii se zvyšuje velmi počet sebevražd a hlavně u mladých žen. A tato esence varatah právě funguje skvěle v těchto stavech, vlastně těchto stavech, než ten člověk, nebo i při tomto stavu té sebevražedných úmyslích. V Česku se za posledních 10 let zdvojnásobil prodej antidepresiv. Takže budeme potřebovat tak... In Czech Republic, it doubled the sales of antidepressive in 2 years. Yeah. So maybe we would need this one. Well, we have a number of flowers which are used as an alternative to the antidepressants because there's no side effects. There's a lot of side effects with antidepressants. Also, there's a lot of conjecture whether they're more placebo because many of the Antidepresiva mají vedlejší účinky a je skvělé, že květové esence žádné vedlejší účinky nemají a je několik květů, které se používají, nebo několik esencí na depresivní stavy. So the premise for the antidepressants, the SSRI, is that it's our serotonin levels, but it's never been proved in studies, and people can have low serotonin and they're not depressed. People can be depressed and they have high serotonin. Záleží to také na hladině serotoninu v těle a někdo ale bylo vyzkoumáno, že někdo může mít vysokou hladinu a nemá deprese, někdo nízkou a také nemá, že to nezáleží podle nejnovějšího výzkumu na této hladině. Yeah. What we're finding is people are more isolated, more lonely today, that there are more and more people every decade who are living alone. They don't have anyone close to them to share the good bits and the bad bits of life. Teďko je taková doba, že lidé žijí hodně izolovaně, nemají tolik kontaktů a jsou takové osamocení a právě to je důvod, proč se dostávají do těchto stavů. So one of the flowers that we're working with is very good for helping people when they feel isolated and lonely to sort of want to reach out and make contact with other people. Jedna esence právě pracuje a působí na tomto stavu, kdy se člověk cítí, že okolo sebe nemá nikoho, s kým se může o něco podělit, cítí se izolován, tak řeší tento stav. And there's another one we often combine with it, increases that sense of joy to vivre. A právě esence zvyšuje takovou tu radost z toho života. And this flower, it's called the pink flannel flower. It's a very uncommon flower. It hadn't flowered for 40 years when I first made it up.
A právě, co jsem se zmínil o této kvalitě, je to esence Pink Flower a ta nekvetla 40 let a po 40 letech jsem udělal esenci z této květiny. Yeah. It's almost like you put rose-tinted glasses on and you see life from a different perspective with this flower. It's a very nice one. Používání této esenci je to opravdu takové, že jako kdybyste si nasadil brýle nové a všechno viděl jasněji, krásněji. Mohl by nám říct, pan White, nějaký opravdu zajímavý případ, kdy někomu pomohl esence? No? Can you tell us some nice experience of the client using essences, your own experience, like describing the essences to a client? Well, probably one of the most dramatic I ever had was a woman. She was a spiritual healer, taught all around the world, and she came to me. She was crippled with arthritis. She couldn't even sit down. She was in so much pain. Možná jeden takových hodně dramatických zkušeností je, že přišla za mnou spirituální léčitelka a přišla za mnou, že měla velikánské bolesti a nemohla hýbat kloubami. Yeah. And she'd had the symptoms for about 4 years, and at the beginning of that, her husband had left her for another woman. A tyto symptomy měla 4 roky a stalo se to po události, když ji opustil manžel. So I gave her the remedy. It's called Sturt Desert Pea. It's a very wonderful flower and it's for sadness. She rang back 5 days later in tears and saying all she'd done since taking it was cry. A já jsem jí předepsal esenci, která se jmenuje Sturt Desert Pea a je na smutek. Odešla a volala mi po 5 dnech a říkala, že 5 dní pouze pláče. And she said the other thing was the deformities, because her hand was all twisted like that, had gone. And as she released the pain, her body had healed itself in a very short time, to the point where you would say it's a miracle. Your body can't normally heal itself in that time. A opravdu za velmi krátkou dobu se vyléčilo i tělo na fyzické úrovni, že vlastně ty potíže z klouby se vyléčily a už tu bolest neměla a ruce se narovnaly. And I don't know if you want me to point any of the flowers, but we have a remedy which is very good for women. It regulates their hormonal cycle, and we talk the sheoak, and the nut is the same size as the ovary, and the flower almost looks like a fallopian tube waiting to receive the egg. And we've had a lot of women who have not been able to conceive, have children, and they work with this flower, and they've become pregnant. Sometimes they've been trying 10 years or more, 7 years or more, and usually got pregnant within 2 to 3 months with this flower, and that's brought tremendous satisfaction and happiness to their lives. Mám skvělé zkušenosti s touhletou esencí sheoak a ta právě se používá pro ženy, vyrovnává hormonální hladinu v těle a je několik případů žen, které nemohly otěhotnět a třeba 7 let i více a otěhotněly právě po této esenci. Když se podíváte, tak ten plod je přibližně stejné velikosti jako vaječníky. A je to velikánská satisfakce pak pro tu ženu, když se podaří. We're coming to the end of the school year, and many of the children are finishing school this week, and we have a remedy called the bush fuchsia. It's in a combination called Cognis. It's a very good one for children having learning problems that they're not doing very well at school. Sometimes, some of the children I've been working with at the moment look like they're having to repeat the year because their marks have been so bad. Chtěl bych zmínit esenci bush fuchsia a tato esence se používá na problémy s učením, na poruchy s učením a právě je hodně žáků, kteří těmito problémy trpí a musí třeba opakovat i ročník a tyto symptomy jsou vyřešeny touto esencí. And they're finding reasons they don't like to go to school, they're feeling bad, they're getting teased by the other children, and we started working with the bush fuchsia, and they started to realize that they could understand the mathematics now, when they're reading out loud, that they're remembering what they're reading, and
So suddenly they start to feel that they're not stupid and that they enjoy learning, and they, rather than pretending to be sick and getting stressed, they're going to school. Hodně dětí nechce chodit třeba do školy, protože se jim spolužáci posmívají, a právě po použití této esence zjistí, že jsou chytří, že si pamatují věci z matematiky a začnou se do té školy těšit. To je skvělé, to i mnoho učitelů bude používat. It's gonna be used by a lot of teachers as well. Yeah, they can spray in the classroom before the children come in. Možná, že by to mohli dát do spreje a rozprášit do místnosti. In fact, we have a lot of the teachers, when the children have exams and they're a bit nervous and tense, before the children come in the room, they spray it with the emergency essence so the children calm and relaxed and it's not so stressful. Máme učitele, kteří esenci již používají a používají hodně emergency rozprašovač a rozpráší to právě v místnosti, než žáci přijdou třeba dělat nějaké zkoušky nebo mají nějakou písemku, aby se cítili příjemně a hlavně nestresovaní. We had a teacher, and she was teaching kindergarten, and she was getting really stressed, and she was getting irritated, and she never used to get upset by the children. So someone gave her the emergency essence. She started spraying it, and she found the children settled down. She wasn't getting as anxious with them. Máme jednu učitelku, která právě používá ve mateřské školce tento rozprašovač. A předtím, než začala používat, tak vždycky byla ve stresu, že jí děti neposlouchají, a teď je to krásně klidné, než děti přijdou do školky, tak vystříká a probíhá to nádherně. The teacher next door said, "What are you doing? Your class is so, gentle and quiet." She said, "Oh, I'm spraying this." She said, "Can I use it?" And then, her class really settled down too. A když to viděla kolegyně, co se stalo s její třídou, tak se ptala, co si udělala. A jí vysvětlila, že používá rozprašovač emergency, tak ta kolegyně to také zkusila a říkala, že ta třída úplně změnila tu energii, tu atmosféru. Then the headmistress came down and said, "What's happening? Everyone's talking about how these two classes in this part of the school are really quiet and well behaved. What are you doing?" She said, "Oh, I'm spraying." Pak přišel další člověk a ptal se, co tady děláte? Tyhle ty dvě třídy se tak sklidnily, a obě učitelky říkali, používáme tenhle spray. And she said, "Oh, I've got these parents who are very argumentative and they're having a meeting this afternoon with them. Can you spray my office before they come?" A potom řekla, jestli si může použít ten sprejík, že bude mít pohovor s rodiči, nějaký nepříjemný, tak chce, aby to proběhlo v pořádku, tak také vysprejovala tu místnost. And the next morning the headmistress was waiting for the teacher to come to school, and she said, "I have the best sleep ever. I'm sure it's that spray. Can you spray my room again?" A další den říkala, já jsem i hodně dobře spala, prakticky jsem spala nejlíp za hodně dlouhou dobu. To určitě bylo tím rozprašovačem. But the next day she said, I had another bad sleep. It couldn't have been the spray, because it didn't work. And the teacher said, "I'm really sorry, I got so busy, I forgot to spray your room." A další den se vrátila a říkala, já jsem dneska nespala tak dobře. Říkala, Ježiš, promiň, já jsem zapomněla ti tu místnost vlastně vystříkat. So she sprayed the room, she slept really well. Now the whole school, all the teachers are spraying the classrooms with the emergency spray. A vlastně od té doby všichni učitelé používají tento emergency rozprašovač. Tak jedna ze zkušeností. No, určitě pan Vajc si povídá s přírodou. Co mu řekla česká příroda? For sure you are talking to the nature. So how do you feel the Czech nature? Well, before coming to the interview, we went to the Botanic Gardens, and it was just we only saw one other person. It was very, very lovely. Lots of flowers and beautiful energies in the trees. It was just quite fantastic. Ještě předtím, než jsme přijeli na pohovor, jsme byli v dendrologické botanické zahradě. A ta příroda tady je krásná a hlavně tam bylo plno stromů, které mají nádhernou energii a silnou energii a mnoho krásných květin. And I think the first time I came, we went to Kremlov.
Yeah, and just driving from Prague to there was just some very beautiful scenery. A poprvé, když jsme navštívili Českou republiku, tak jsme jeli do Českého Krumlova a ta cesta je nádherná, kterou jsme jeli. Ještě bych se ho rád zeptal, jakou úlohu hrají stromy pro nás, pro lidi? What is the role of the trees here for the people, for us, from your point of view? I think they're increasing the level of oxygen, but it's also when you see green trees and you calm down, you feel more relaxed as well. Samozřejmě přinášejí kyslík, ale hlavně, když se podíváte na ty stromy, na tu barvu, na tu zeleň, tak celkově sklidňují, zharmonizují, zrelaxují tělo. And the pace of life has increased. Here in Czech, in Australia, everything's getting busier and busier. If we look at trees, they have these amazing deep roots going right down into the earth. And I think when we're around trees, we feel a bit more grounded, a bit more centered in ourselves too, even though it's hectic in our lives. A všude, nejen v Austrálii, ale v České republice se životní tempo hodně zrychluje. A když jste právě v přítomnosti toho stromu, tak jak má ty silné, hluboké kořeny, tak nám jako lidem pomáhají se uzemnit, ukořenit a zpomalit. Já mám právě pocit, že z nás snímají ty negativní programy energie a stahují je Matce Zemi k transformaci. He thinks that they take out from us, from the people, the negative energy, and then brings them down to the Mother Earth. Yeah, and we can get energy from the trees just by walking by the trees. We just breathe it in, like we take in energy when we're tired and depleted as well. A samozřejmě můžeme také čerpat energii z těch stromů. Když jsme u těch stromů a vlastně dýcháme, tak nabíráme jejich energii. Yeah, and at the moment, the linden trees are out in flower, which is the most beautiful scent. So you just get so uplifted when you're walking by that tree. A teďko krásně kvete lípa. A právě když jsme byli v botanické zahradě, tak jsme cítili tu silnou energii té lípy a znovu jsme se nadechli. Yeah, we think of that gift. I mean, it helps us to sleep, helps with the heart, helps with the lungs. It offers so many healing qualities to us. A právě lípa pomáhá nám s dýchání, se spánkem, se srdcem a takovým celkovým odpočinkem. Lípový čaj je zázrak. The tea from it is great. Yeah, absolutely. Jaké má pan White plány do budoucna? What are your plans for the future? Well, I think in 200 years' time, people look back at this period we're in now, and I think they refer to it as a bit of the dark ages, as we do for the middle ages, in terms of spiritual evolution and growth. And I think we're just starting to expand and come up. So there's a lot of pain, a lot of suffering, a lot of wounding that people are carrying, and I think the essence of some of the spiritual ones are dealing with that wounding and pain, that not just from this life but past lives that we're carrying with us, to help release that and be open more to spiritual energies. Když se na toto období, v kterém teďko my právě jsme, podíváme za 200 let, tak se nám to bude zdát jako by tmavé období lidstva, protože je tady hodně lidí, kteří trpí, kteří mají bolesti a jsou to hlavně bolesti, které si nesou z dávné doby a právě esence nám pomáhají od toho, aby jsme se těchto bolestí vzdali a vyčistili je a dál spirituálně rostli. The most recent remedy I work with is called solar logos, and it's not from the sun in our solar system, but it's like we can talk about the central sun, that divine center of the universe, and the energy that goes out is normally gets to the earth, and we can't take in that energy. It's diffused to white light that we can absorb. A poslední esenci, kterou jsem vyrobil, je Solar Logos a je to esence, vibrace, které k nám nepřicházejí z našeho slunce, ale z centrálního slunce a právě nám pomáhají
objevit to spirituálno v nás. And you know what this essence does, it's like it's this force of energy coming through, and if we have like in the cup we might have a bit of sediment, it comes in and all the debris, the sediment, the dross goes over the edge and it realigns the particles within ourselves to allow in more light. A co je hlavní účinek této esence, je jako kdybychom si představili hrníček a je to síla, která chází do těla a vše, co je v tom hrníčku špatné, přeteče a odstraňuje a vlastně otvírá v nás to, probouzí to bílé světlo. So, but you know, people really feel the energy of this one coming through, and I think there's all these new spiritual energies coming down that we've got to make ourselves more available to help us in this phase of evolution. Tuhle tu energii hodně lidí pociťuje a je tady teďko spoustu dalších energií, které nám jsou ze shora poslány, aby nám pomohly tu evoluci překonat a pomohli nám vlastně s tímto procesem. Tak já děkuji moc za rozhovor. Thank you very much for the interview. A zároveň i vám oběma bych poděkoval za to, že touto formou nenásilnou, užitečnou pomáháte lidstvu. He would like to thank us both that we helping the people to grow. It's been a pleasure and thank you for the opportunity to talk about the essences. Thank you, Martin. Tak my děkujeme za pozvání a za to, že jsme mohli povídat o těch esencích. Děkujeme. A našim divákům děkujeme taky, že vydrželi a těšíme se někdy zase na shledanou.